Pražská Lucerna. Je neděle 10. listopadu. V Lucerně je slavnostní meeting k 51. výročí Velké říjnové socialistické revoluce, který uspořádali obvodní výbory SČSP Prahy 4 a Prahy 8. Dovnitř se mohlo pouze na zvláštní pozvánky. Po dalším jednání se do sálu dostal i náš kameraman, ovšem jen na chvíli. Celou dobu mohl natáčet kameraman ze Sovětského svazu. Hlavní referát měl místopředseda SČSP Václav David. Předsednictvu byli doktor Jan Němec, zasloužilý umělec Emanuel Famíra, doktor Bedřich Švestka, profesor doktor Jaromír Lang, doktorka Božena Fabiánová a další. Na zasedání byl přítomen i hrdina Sovětského svazu generálporučík Sarkis Sogomonovič Martirosyan, místopředseda Společnosti sovětsko-československého přátelství. Den před zahájením plenárního zasedání ústředního výboru komunistické strany Československa jsme zašli do Válcoven trub a železáren v Chomutově, abychom se zeptali několika pracovníků na jejich názor na současnou situaci ve straně. Mluví předák Oldřich Káberle. My komunisti Válcoven trub jsme rádi věděli od zasedání ústředního výboru strany, jakým způsobem budeme postupovat dále. Informace, které jsme dostali, se rovnají nule. To znamená, my si slibujeme od ústředního výboru strany, že bude pracovat takovým stylem, jakým by nám vyhovoval, a ne takovým stylem, jakým prostě by vyhovoval druhé straně. Josef Jančata, dělník specialista. Já jsem ve straně pomalu 40 let, ale soudruzi, to vám můžu docela otevřeně říct, že to, co se dneska děje, vystupování některých skupin starých komunistů, to nedovedu pochopit. Podle mého názoru je to vysloveně frakční činnost a ústřední výbor naší strany, který má maximální podporu, myslím, drtivý většiny členstva, by měl k tomu zaujmout bezpodmínečně nějaké stanovisko, tvrdý stanovisko a říct, nazvat ty věci tak, jak pravým jménem. To je se jedná vysloveně o frakční činnost, podle mého názoru. A už bychom s tím jednou měli skoncovat, protože tohle ta činnost naprosto nepřispívá k nějaký konzolidaci ve straně, jednotě ve straně. Naopak, to je rozbíječská činnost, která by se jednou mohla straně těžce vymstít. Dopravář Michal Packa. Já se zamýšlím nad otázkou jednoty strany a zvláště v poslední době se mně nelíbí vystupování jednotlivých starých komunistů, který si razí a snaží se razit svoji cestu. Já si myslím takhle, že jestliže chtějí staří komunisti ukázat, že ještě něco dokážou, tak ať přijdou, ať se poradí s mladýma lidma, který mají taky dobrý názory. A jestliže my budeme chtít naši republiku dovést dokonce a dát jí správnou lidskou tvář, aby si z ní každý viděl tu svoji podobu, ať je to komunista, odborář a každý člen naší republiky, že budeme muset všichni táhnout za jeden provaz a důsledně. Hrotař Karel Tomeš. V žádném případě nesouhlasím se zakládáním různých frakčních skupinek, nebo do těchto skupinek se většinou angažovali lidé, kteří nemají důvěru pracujících, lidé, kterým vyhovoval předlednový systém a kterým ve skutečnosti o nic jiného nejde, nežli o moc a o koryta. Chtěl bych ještě říci, jedná-li se straně o skutečnou jednotu strany, mělo by předsednictvo ústředního výboru komunistické strany Československa jednoznačně zaujmout postoj těmto skupinkám, protože my skutečně chceme budovat socialismus, ale v žádném případě nechceme budovat socialismus takový, jaký jsme budovali
před lednem, ale chceme socialismus, tak jak to říkal soudruh Dubček, patrně to má dnes zakázané, dnes to nesmí říkat, tak to budeme říkat za něj. Socialismus s lidskou tváří, humánní, na demokratických základech, v čele s našimi představiteli, soudruhem Svobodou, Dubčekem, Smrkovským a Černíkem. Vedoucí zásobovacího odboru inženýrka Mikulčíková. Já bych k položené otázce chtěla říct si pár slov za technicko-ekonomické pracovníky tohoto závodu. Také já odsuzuji činnost skupiny pracovníků, které vede soudruh Kapek, a sice z toho důvodu, že v současné době stojí před naší republikou i před komunistickou stranou Československa spousta práce. Práce, kterou je nutno věnovat k posílení jednoty našeho lidu, k posílení jednoty komunistické strany Československa. A k tomuto cíli činnost pracovníků, kteří se schází v Čechii anebo kdekoliv jinde, v žádném případě nesměřuje. Navíc mám ještě ten názor, že vedou tuto skupinu lidé, kterým nejde o lepší osud tohoto lidu nebo lidu této země, kterým nejde o prohloubení přátelství a kontaktu se Sovětským svazem. Myslím si, že jsou to lidé, kteří svou minulou činností se velice zkompromitovali, kteří pro tuto republiku mnoho dobrého neudělali a kteří ani v budoucnu nejsou schopni něco nového, progresivního vymyslet a dělat, a proto se snaží za každou cenu uhájit si pozice, které v minulosti zastávali. Myslím, že bychom měli jako členové strany jejich činnost odsoudit, že by této činnosti mělo učinit přítrž zasedání ústředního výboru naší strany, které se má konat v listopadu letošního roku. Pražský hrad, 14. listopadu 1968. Dějiště plenárního zasedání ústředního výboru komunistické strany Československa. Před Matyášovou branou rozdává kolportér ilegální časopis Zprávy, vydávaný redakční radou při spojeneckých vojskách. Přicházejí Ondřej Klokoč, Čestmír Císař, Martin Vaculík, František Krígl, Josef Borůvka, Karel Mestek, Vladimír Koucký, Jiří Hendrych. Do prezenční listiny se podepisuje Oldřich Švestka. To je Jiří Hájek, Oldřich Starý, František Šorm, Miroslav Galuška a Zdeněk Mlynář. Bohumil Šimon, Ladislav Štol a Václav David. Josef Smrkovský, Oldřich Černík a Jan Pelnář. Evžen Erban, František Pavlíček, Ludvík Svoboda, do předsednictva přichází Zdeněk Mlynář, Josef Špaček, Vasil Bilak, to je Drahomír Kolder, přichází Alexander Dubček. Zasedání prvního dne řídil Gustav Husák. V průběhu jednání přišli na hrad zástupci mládeže, závodů a celých krajů, aby svými rezolucemi podpořili polednový kurz politiky komunistické strany. Se zástupci horníků Severočeského kraje hovoří Ladislav Kreperát, jejich delegát na zasedání. Za soudruhem Smrkovským přišli komunisté a odboráři Západočeského kraje. Hovořili jménem 86 tisíc Západočechů.
Hlavní referát měl první tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa Alexander Dubček. V jednání, které trvalo 3 dny, vystoupilo ze 140 přihlášených do diskuse 57. V závěru zasedání byla schválena rezoluce o hlavních úkolech strany pro nejbližší období.